Dobrý den. Mobil dneska dokáže úžasné věci. Spojí vás nejen s vašimi přáteli, ale také se světem informací. Jenže pozor, tam se mísí lži s pravdou a někdy není snadné to poznat. Vidíme neustále útoky, které přicházejí pomocí falešných zpráv, hoaxů, jsou cílený na seniory, končí jim to v počítačích, oni to tak posílají dál Máně a Pepíkovi a považují to za pravdu. Než přepošlete cizí mail, zkuste si napřed ověřit informace. Nenechte za sebe mluvit někoho jiného. Přijďte se vlastním rozumem. Nevědomky můžeme všichni šířit úplné nesmysly. Bohužel, pravda někdy bolí. Někdy se zmýlíme. Není to snadné rozeznat pravdu, ale zkusit to musíme. Protože tahle krabička, to není zázračná, která vám hned řekne správnou odpověď. Tu si musíte najít sami. Pokud vás něco pobouří, zkuste si najít zprávu i z jiného zdroje. Nemusíme se učit nic nového. Lhali nám už dřív, stačí si vzpomenout. Někdy prostě pravda bolí. Těm dezinformátorům, těm bych vzkázal, my seniori, my o životě něco víme, my vám na špek neskočíme.